Tak, ještě tady zkouším něco říct, když tak prosím zamávejte do těch komentářů nebo něco napište, jestli je to slyšet kvůli nastavení zvuku. Jestli je teďka slyšet to, co se tady odehrává. Tak zkuste zamávat nebo napsat nebo něco, jestli to funguje, aby z toho nebyl němý film. Slyším, že jsem zjistil. Výborně, dobře, jo. Tak, v tom případě je mobil nastaven úplně zřetelně. 3 sledující, zdravím a za chvilku tady bude začínat bohoslužba. V Hradci? Ano, tak signál dochází do Hradce Králové, to je dobře. Tak zdravíme do Hradce Králové. Tak, za chvilku začne živé vysílání. Splníme dobrý zákonný počet, protože já mám totiž, jak jsem si předem nechtěný, jako ty žalmy a tak, ale v podstatě já jsem četl, jsem prostě sledoval, co kolegové, jo? No. A ono je to napsané tak, že když je jakoby na ten zákonný počet, a to tak vlastně tam je otázka, jak se to nastaví, ten farář, jako, že oni můžou říct, že jsou dobrovolníci a v tom případě jako tam můžou jakoby jít od spáry, kdy jako hranová a tak.
A mě tady Petře kamarád z Prahy, jsme se tady viděli, jak tady bude 3, 4, jako 4 se mnou. Mm-hmm. Takže tady se jako rozptýlím a pak stýlám. Milé sestry, milí bratři, přátelé, v těchto dobách tedy i na našem internetovém vysílání vítám vás na dnešních bohoslužbách a zdravím vás přáním pokoje a radosti a taky dobré nálady a zdravím také, jak se zdravili apoštolové Pána Ježíše a první křesťané. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána našeho Ježíše Krista. Jako prvně můžeme chválit Pána Boha žalmem 121 a platí ty proložené řádky. Píseň k pouti. Pozvedám své oči k horám, odkud mi přijde pomoc. Pomoc mi přichází od Hospodina, On učinil nebesa i zemi.
Nedopustí, aby uklouzla tvá noha, nedříme ten, jenž tě chrání. Ano, nedříme a nespí ten, jenž chrání Izraele. Skloňme se modlitbě. Pane Bože, tobě děkujeme, že ty si k nám nacházíš cestu a že také my můžeme být pozváni na cestu k tobě. Ne jinak než tvou milostí a tvou láskou. A tobě děkujeme, že ty jsi byl s námi, nad námi, pod námi a před námi ještě i dřív, než my jsme o tobě věděli, nebo když jsme na tebe zapomněli, nebo když jsme si to zapomněli uvědomit. Tebe prosíme, buď s námi v tento čas, s námi i s těmi, kteří jsou nyní od nás. Prosíme za ty, kteří jsou od tvého slova vzdáleni. Prosíme za ty, kteří jsou v nemocnicích. Buď prosíme i s těmi, kteří o tobě ještě neslyšeli. A tebe prosíme, buď i s námi, abychom tu radostnou zvěst mohli také jim nést dál. O to pokorně prosíme. Amen. Posaďme se a slyšme a modleme se také ten druhý naznačený žalm 122. Poutní píseň Davidova. Zaradoval jsem se, když mi řekli, půjdem do Hospodinova domu. A naše nohy již stojí ve tvých branách, Jeruzaléme. Jeruzalém je zbudován jako město semknuté v jediný celek. Tam nahoru vystupují kmeny, Hospodinovi to kmeny, Izraeli na svědectví vzdát Hospodinovu jménu chválu. Tam jsou postaveny soudné stolce, stolce Davidova domu. Vyprošujte Jeruzalému pokoj, kéž v klidu žijí ti, kdo tě milují. Kéž je na tvých valech pokoj, kéž se tvé paláce těší klidu. Pro své bratry, pro své druhy vyhlašuji, budíš v tobě pokoj. Pro dům Hospodina, našeho Boha, usiluji o tvé dobro. Tolik i slov písma, která se nám stanou základem k dnešnímu kázání, povzbuzení, potěšení a přemýšlení nad Božím slovem. Milé sestry, milí bratři, přátelé, v tuto dobu, kdy se opět nemůžeme potkávat naživo v kostele a sledujeme a možná nestačíme sledovat různá všechna omezení, nemá smysl plakat nad rozlitým mlékem, i když je rozlil někdo jiný. Pozvedám své oči k horám. Odkud mi přijde pomoc? Proč zrovna k horám? Taky Izajáš 52.7 říká, jak krásné jsou na horách nohy posla dobrých zpráv. Toho, který pokoj zvěstuje, kdo nese dobrou zvěst, toho, kdo spásu ohlašuje, kdo říká Sionu, tvůj Bůh kraluje. Na horách také docházelo ke zjevení prorokům, předtím Mojžíšovi kamenné desky desatera taky musel táhnout sebou z toho vrchu, kde mu byl zákon zjeven. A ne nadarmo jsme a vysíláme ze Žižkova domu, jak původně ještě tak do možná poloviny 50. let stálo i tady v průčelí, abychom si připomněli, že i v husitské době se pořádala různá shromáždění pod širým nebem právě na horách a kopcích, protože se většinou očekávalo vytržení, konec světa, příchod Božího království a tak dále. A co my teď v dnešní době? Jistě se máme chránit před falešnými proroky,
strašícími z různých stran i jinými takovými zdánlivě hlasitými diskutéry. A určitě jsme to každý taky nějakým způsobem zažili, ale moc pokoje právě nepřinášejí. Jedí můj lid jako chléb, říká žalmista na jiném místě. A tak nemá smysl se vzájemně užírat pochybnostmi nebo vzájemnými obviněními. Na to je čas příliš drahý. Vykupujte čas, říká kniha Kazatel. A zároveň se z moudrosti krále Šalomouna v téže knize dočteme. To a okusí při veškerém svém pachtění dobrých věcí je dar Boží. Tedy soustředíme se na to, co je skutečně podstatné a dobré. Klidně nečtěme všechny denní zprávy. Naopak, pěstujme dobro v maličkostech. A pak si po nějaké době jistě řekneme, zaradoval jsem se, když mi řekli, půjdeme do Hospodinova domu. V jeho branách najdeme pokoj, modlí se žalmista. Brány či dveře našeho kostela jsou sice zavřené a bohoslužby konáme trochu jinými způsoby a prostředky, ale tu je právě situace podobná jako v Božím lidu starého zákona, kdy v různých obdobích buď neměli chrám, nebo byl chrám zbořen, anebo se právě stavěl. A teď od roku 70 v Jeruzalémě stojí jen jedna jeho zeď, ta takzvaná zeď nářku. A přesto byl a je Hospodin se svým lidem. A tak, když nyní slyšíme, vidíme a čteme slovo Boží na dálku, můžeme si připomenout tu anekdotu, kdy ďábel říká Pánu Bohu, zavřel jsem ti kostely. A Pán Bůh mu odpovídá, ale já jsem otevřel jeden v každém domě. I o to prosme a z těch žalmů konkrétně můžeme vzít spoustu takové síly a vzít si ponaučení a vžít se třeba i do toho žalmisty, když on popisuje vlastně, nejenom, že se modlí k Pánu Bohu, ale on vlastně popisuje v té modlitbě, v tom žalmu, jak se cítí například a s jakými starostmi a pochybnostmi a obavami třeba z toho okolí, jak jsme říkali, s čím teda přichází před Pána Boha. No a tak to nemusíme číst jenom historicky, ale právě my si můžeme ty pocity naše jako přivlastnit, modlit se s tím žalmistou, najít si prostě ta pravá slova a ten žalm nás vždycky nějakým způsobem takto jako vede a teďka těch posledních dnech a kázáních na ty žalmy to taky i nově poznávám, jaké vlastně všechny situace měli na mysli ti, kteří ty žalmy se modlili, zpívali nebo psali, čím procházeli a přesto jim prostě stálo za, nebo právě proto jim stálo za to říct Pánu Bohu, jak říkám, buď modlit se nebo vyspívat a hrát u toho taky na hudební nástroje u některých. A tak kdybychom měli dát nějaké takové poslání na cestu, tak pro toto období možná ta kniha Žalmu nám právě bude takovým dobrým průvodcem. A tak za vedení Duchem Svatým, abychom to dobře mohli poznávat v různých těch svých žaltářích a biblích, tak za to se modleme. Pane Bože, tebe prosíme, aby ty z nám dával dobrou naději, kterou můžeme vnímat a přijímat i z knihy Žalmu. Dobrou naději a
otevřenost našich srdcí, abychom nemalomyslněli, abychom to hned nezabalili, ale abychom tu tvou cestu dokázali nalézt i v této době třeba těmi novými cestami, novými prostředky, abychom nezapomínali na ty, kdo nemají internet nebo kdo se nedostali do kostela. A tebe prosíme v těch současných možnostech, abychom také si všímali a nepomíjeli ty tvé dary, které nám dáváš a kterými nás zahrnuješ. Pro nás i pro církev. Tak prosíme, dávej nám k tomu otevřené smysly a posvěď nás svým svatým duchem. O to pokorně prosíme. Amen. Tady v kostele můžete se posadit a nyní ohlášky. V pondělí i ve čtvrtek, kdy byl a je otevřený kostel, tak si nám, k nám také lidé našli cestu a za to jsme rádi a stále je to takový dobrý otevřený prostor. V sobotu byl den reformace, myslíme na to, jak můžeme stále měnit a vylepšovat každý z nás život církve a společenství kolem Pána Ježíše. Dnes od 18 hodin je kostel otevřen pro modlitbu a stejně tak v pravidelné časy v pondělí a ve čtvrtek od 16 hodin. A za minulé bohoslužby děkujeme těm 7 sledujícím tady na internetu. Děkujeme také všem, kdo i v tuto dobu nezapomínají na náš sbor a na náš kostel. Děkujeme také všem dárcům, kteří nám přispívají do sbírky i třeba elektronickou formou a na náš účet, pokud vás naše vysílání a naše aktivity oslovili, tak můžete přispět na účet 1 3 8 0 2 8 0 1 / 0300. Ty kontakty jsou všechny uvedeny i na našich internetových stránkách. Zdravíme taky všechny, kdo jsou daleko od nás. Zdravíme ty, kteří jsou nemocní. A prosíme, abyste třeba i ty naše záznamy mohli pustit dalším svým blízkým. A nyní jsme zváni i přímluvným modlitbám, do kterých můžeme zahrnout i své blízké, i všechny ty prosby, díky. A modlitevní chvíli ukončíme společnou modlitbou Páně. Pane Bože, my tebe prosíme, buď s námi, kteří máme aspoň zdánlivě všechno, buď i s těmi, kterým něco chybí, ať už tedy v mezilidských vztazích, v samotě, anebo i kteří strádají nějakým materiálem. Pošli si k ním ochotné dárce i v nás, pokud je to možné. A prosíme a děkujeme i za práci všech zdravotníků v sociálních službách a všech, kteří mají dnes na starosti ty dobré služby v tom mimořádném stavu, který se občas mění. Prosíme, nám všem dávej v této době pevné boty, klid a moudrost, abychom nepanikařili, abychom nemalomyslněli, ale abychom se spoléhali na tebe. Svěřujeme ti pod ochranu své blízké a prosíme i za to všechno, co si neseme sebou v našich tichých modlitbách nebo i hlasitých, které tobě předkládáme. Děkuji ti, Pane Bože, za všechno. A prosím, aby jsi tuto situaci, kdy jsou kostely zavřené a vysílá se na internetu, aby jsi tu situaci použil a všem těm, kteří tě hledají a ještě neznají, aby si se dostal do jejich domácností skrz ten internet a aby si těm, co opravdu tě hledají, aby tě našli. Pak tě taky prosím za pokoj pro Pavlu a jejich
celou rodinu. A prosím tě pro jejich klid za to nad tím úmrtím jejího syna. Amen. Pane Bože, my věříme, že ty nás slyšíš a že jsi s námi svým duchem všude tam, kde se nyní tak spojujeme a kde zhlížíme k tobě. Prosíme, naplň naše srdce pokojem a buď s námi, když společně se k tobě modlíme, jak Pán Ježíš nás naučil. Otče náš, kterýž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. I neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Slovo poslání, slovo na cestu nám může být v myšlence, kdy jeden kazatel spočítal, že v Biblii je 365krát slovo nebo výzva nebojte se, nebojte se. Takže na každý den máme v písmu prostě od Pána Boha vzkaz nebojte se. A tak to, ať nás provází i s Božím požehnáním. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je milosti v tobě. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě svým pokojem nyní i na věky. Požehnej, ochraňuj a provázej tebe na všech cestách všemohoucí a nade všechno milosrdný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Děkuji vám za společenství kostelní i virtuální. Děkuji všem za pomoc a kdybyste i cokoliv potřebovali, tak i přes týden jsem k zastižení na telefonu a můžete se na mě tak kdykoliv obrátit. A přeju všem požehnanou neděli.